kosmonautického fóra vesmír.cz. Takže to je tedy ten hlavní pořadatel, nicméně na této přednášce se tedy tak nějak maličko přispolu podílí i Hlaská astronomická společnost a zejména Muzeum Vysočina Jihlava, které poskytlo tyto prostory, čili zejména Muzeum Vysočina Jihlava. Děkujeme touto cestou. Tak já už nebudu dlouho zdržovat, vítám zde tedy naprosto oficiální inženýra Tomáše Přibyla a jak už jsem říkal, myslím si, že to byl opravdu nadstandardní zážitek, že Tomáš Přibyl. Takže krásný dobrý večer, děkuji za úvod. Dnešní téma je takové trošičku zvláštní a je opravdu zcela upřímně o čem hovořit, co se kosmonautiky týká. Nechci se zaměřit pouze na havárie kosmických raket, které jsou samozřejmě velice často mediálně a divácky atraktivní, pochopitelně, i když drtivá většina jich se stává někde v hlubším vesmíru, že se něco nenastartuje, něco se neoddělí. Takovéto spektakulární výbuchy jsou opravdu spíše výjimkou než pravidlem. Vždycky je to nějaký třetí, čtvrtý stupeň, který nás zlobí, ale chci se taky podívat na různé závady na družicích, nebo při pozemním testování, nebo při přípravě kosmických těles a kosmických zařízení, protože těch mimořádných situací ty není v kosmonautice nouze. Záměrně se chci vyhnout takovým těm zprofanovaným a známým haváriím Challenger, Columbia, nakousnu je samozřejmě, ano, nelze je nezmínit, ale chci se zaměřit spíše na ty méně známé aspekty kosmonautiky a někdy si, myslím, trošičku až pousmějeme, co všechno se může v kosmonautice v tak špičkové oblasti stát. Tato oblast má taky jednu zvláštnost. Má tu zvláštnost, že když se něco stane, tak s tím málo kdo chlubí. Ke drtivé většině těch nehod, mimořádných událostí a případů neexistuje kvalitní fotografická dokumentace. Samozřejmě, když se stane něco takového, to tak všichni, kdo se dívali, tak fotí jak stekli, to se neututla, ale když nějaká firma staví družici, táhne portálový jeřáb napříč tou halou, ten svůj hák a ten hák tu družici trošku rozerve a vzniká škoda za 50 milionů dolarů, tak samozřejmě tím se málo kdo pochlubí. Nicméně je tady spousta dokumentů a spousta zajímavostí a perliček, které si stojí za to připomenout. Když už hovoříme o tom, že neexistuje fotografická dokumentace, ona se kosmonautika obecně strašně nerada chlubí něčím, co se pak stává těmi ikonickými fotografiemi a podobně. Jeden příklad za všechny, což není kosmická havárie, když se loni na závěr loňského roku tahal vlastně ze svého stanoviště v návštěvnickém středisku Kennedyho kosmického střediska na Floridě raketoplan Explorer, což vlastně byl jenom model, to je maketa raketoplánu, nic jiného, a dopravoval se po silnici k budově VAB, Vehicle Assembly Building, aby zde byl naložený na bárku, na loď a odeslaný do Texasu, že na tom místě, kde stojí, tak bude už příští rok v létě otevřená hala návštěvnická pro raketoplán Atlantis. Tak tady byly dvě varianty toho přesunu. První počítala s tím, že se tomu modelu, protože to je maketa, to je dřevěná maketa, odšroubují křídla a tak se dopraví tady na toto místo. A druhá varianta byla ta, že se musí cestou pokácet několik sloupů, sundat několik sloupů, odstranit semafory a podobně, která samozřejmě byla mnohem náročnější, ale NASA a spřátelené organizace se rozhodly pro tu náročnější variantu, kdy oddělávali sloupy právě proto, aby se netahal raketoplán bez křídílek, který by se pak mohl stát vlastně symbolem a ikonou konce tohoto kosmického programu. Určitě znáte z různých oblastí, máte nachystáno několik desítek příkladů různých selhání. Záměrně jsem si odpustil takové různé speciální selhání softwaru a něco, že se musí sáhodlouze něco vysvětlovat, ale podívejme se na to, co se opravdu v kosmonautice může stát a člověk by neřekl, že se to může stát, člověk by neřekl, že to může stát v běžném životě normálnímu člověku. Na to takových špičkových technologií, kdy vzduchem létají často bohužel nejen obrazně miliardy dolarů. Remove before flight, odstranit před letem, odstranit před použitím, že to jsou různé štítky a různé věci, kdy musíte něco zaaretovat. Typicky, když si domů přivezeme pračku, že z obchodu, tak z ní musíme vydat aretační šrouby předtím, než můžeme začít prát, aby nedošlo při přepravě k poškození toho bubnu. Na letadlech, zbraňových systémech, ve spoustě aplikací tady tyhle tagy, tyhle štítky, remove before flight jsou, že? Můžeme najít i na různých místech, kde bychom třeba nevždy úplně čekali. Na to jsme trošičku odbočili.
No a samozřejmě, že i družice, která se chystá na start, tak tady tyhle ty pojistky, zástrčky, závlačky má. Třeba proto, že když se někam přepravuje letecky, tak ten satelit za $300 milionů je potřeba dopravit od výrobce mnohdy tisíce nebo i desítky tisíc kilometrů. Myslíte si, že se nemůže stát, že tam tady tyhle ty červené závlačky na té družici, které bijí do očí, někdo zapomene? Může se to stát a stalo se to. Stalo se to německé družici TV-SAT-1, která se do vesmíru vydala v roce 1987 na palubě evropské rakety Ariane 4. Tahle družice vyletěla do vesmíru a jí se rozložila pouze 1/2 slunečních baterií. Nemám tu družici ve vesmíru přímo. Jí se rozložila pouze 1/2 slunečních baterií, což zablokovalo vyklopení, jednak měla polovinu energie a zablokovalo to taky jednu ze 2 parabolických antén, ze 2 reflektorů, který ta družice měla na své palubě. Když se pak začalo vyšetřovat příčina téhle nehody, co se stalo, tak najednou se zjistilo, že vlastně na stole toho technika, těch techniků, kteří měli odebrat ty štítky a ty závlačky, tak jich je jenom přesně polovina. Že ta druhá polovina těchto závlaček z nějakého důvodu někdo to opomenul, zůstala na té družici, takže ta družice prostě nemohla ten jeden panel slunečních baterií vyklopit. Škoda bratru asi za $500 milionů. Stačilo jen těch pár políků vyndat. Ohromnou smůlu měla sovětská sonda Venera 14. Tam nedošlo k žádnému technickému selhání. Sonda Venera 14 se vydala do žhnoucího pekla planety Venuše. Dokázala proletět atmosférou, fungovala na povrchu, tam je prosím vás teplota 480 stupňů Celsia, tlak téměř 100násobně překračuje tlak tady pozemský. I ty nejlepší automaty, které jsme schopni vyrobit, tak tam fungují pouze několik desítek minut. Pak jsou rozdrceny těmi ohromnými tlaky a teplotami a podmínkami, které tam panují. No a při tom průletu tou atmosférou dochází k tomu, že ta sonda, která má na své palubě, nebo která měla na své palubě jak filmové kamery, tak manipulátor, tak ruku, takovou krátkou robotickou, která se vlastně sklopila na povrch a provedla analýzu vzorku přímo na místě, tak ta kamera, kterou má na své palubě, má takový zvláštní kryt. Tady ho vidíme u sondy Venera 13. Ten kryt po dosednutí na povrch Venuše, který do té doby chránil kameru během sestupu z oběžné dráhy, tak je odhozený vlastně pomocí pružinového mechanismu, je odpinknutý. No a co čert nechtěl, došlo k naprosto nepravděpodobné události. Zatímco u Venery 13 ten kryt odpadl správně a mechanická ruka, mechanický manipulátor se spustil na povrch Venuše. U Venery 14 se kryt odpinknul a ten mechanický manipulátor, pravděpodobnost asi 1 k 10 000, se spustil přesně na ten kryt. Takže Sověti tenkrát lomili rukama, tady je to špatně vidět, ale je to, jak jsme si ukazovali ten kryt z té 13, takže lomili rukama, že vlastně letěli na Venuši proto, aby udělali chemický a fyzikální rozbor krytky své vlastní televizní kamery. Tohle je smůla opravdu na druhou, to vidíte ještě jednou trošku detailněji, kdy ten manipulátor vlastně se přiklopil na tu krytku, ale on neměl možnost, to byla prostě jednoúčelová, jednocestná funkce, že by se zvedl, posunul někam nebo něco udělal, to prostě bylo rameno na pružině, které se jednou vyklopilo a tak tam vyklopené zůstalo. Tomu se říká ohromná smůla. Tohle už není ohromná smůla, tohle už je spíše ohromná nedbalost, hloupost, nazveme to jak chceme, nebo lajdáctví pozemní techniků. Tohle je sonda Genesis. Sonda, kterou americká NASA vyrobila a vyslala do blízkého vesmíru u planety Země s cílem odebrat vzorky slunečního větru. Částice, které vlastně slunce vyvrhuje do svého okolí, ale které se na Zemi nikdy nedostanou. Proč? Protože nás chrání magnetosféra, chrání nás atmosféra. Jsou drobné částečky, kterých sluníčko vyvrhuje miliony a miliony každou dá se říct sekundu, to jsou nespočetné částic. Víme, že existují, víme, že nás přímo ovlivňují, vytváří polární záře, bombardují naši atmosféru. Třeba Mars, který má slabou magnetosféru, tak zrovna Mars je očesávaný těmito částicemi o svoji vodu, vlastně o část té atmosféry a tímto vlastně planeta Mars miliardy let přichází o příhodné podmínky pro vznik a vývoj života. Takže ty částečky nás
velice zajímavý, protože byť je to zkoumání něčeho kosmického, tak se dozvíme hodně sami o sobě. Takže sonda Genesis na oběžné dráze rozevřela vlastně celou takovou soustavu lapačů, byla vlastně speciální hmota, aerogel, do které se chytaly ty částečky ze Slunce a ta sonda je tam několik let v pozici, kterou se tady od Země lapala a zachytávala, aby ten cenný a drahocenný náklad, ty částečky mají průměr miliontiny milimetrů, pak bezpečně v návratovém pouzdře dopravila zpátky na Zemi. Ten náklad byl považovaný za tak drahocenný, že i to zacházení s ním mělo být velmi křehké a nepočítalo se s tím, že by dosedlo to pouzdro na Zem, ale mělo prostě proletět atmosférou a ve výšce několika kilometrů nad Zemí mělo být zachyceno číhajícími vrtulníky. Bylo tam několik vrtulníků, které s hákem, které měly tady toto pouzdro zachytit a pak ho ladně přinést do vyhrazené přistávací oblasti. Chybička se bloudila. Chybička se vloudila v tom, že tady tohle pouzdro mělo na své palubě akcelerometr, měřič zrychlení, který měl v určitém okamžiku, kdy by to zrychlení překročilo určitou hranici, kdyby ten volný pád z té oběžné dráhy vlastně překročil určitou rychlost, tak měl být vydán příkaz k vystřelení toho padáku, který měl zbrzdit ono přistání. Bohužel došlo k tomu, že se tenhle akcelerometr nějakým záhadným řízením osudu nainstaloval přesně naopak. Jinými slovy, byl nachystaný vzhůru nohama, nainstalovaný na té směr vzhůru nohama. Takže namísto toho, aby v určitém okamžiku vydal příkaz k vystřelení padáku, tím, že byl vlastně vzhůru nohama, tak pořád na to svoje zrychlení ve správném směru čekal a nedočkal se. Návratový modul sondy Genesis, se kterým mělo být zacházeno jako v rukavičkách, dopadl do pouště ve státě Utah a namísto toho, aby se ho ujali pánové takovýto, tak se na něj museli vrhnout pánové s lopatou, krompáčem, motikou a doslova ten drahocenný náklad, ty částečky o velikosti miliontiny milimetrů slunečního větru vykopat z té pouště. Přesto se pak podařilo část těch vědeckých experimentů zachránit a ta mise nepřišla úplně na zmar, ale opravdu byla to práce, řekněme, až s pinzetou. Družice Noah N. Prime, družice, která má za úkol z polární oběžné dráhy monitorovat počasí pro Spojené státy, je to jedna z meteorologických družic. Družice, jejíž výroba, prosím vás, vyšla na 235 milionů dolarů. Družice, která byla hotová a měla vlastně několik týdnů do expedice z továrny a měla několik málo měsíců před startem. A tady tahle družice, která se vyráběla v tovární firmě Lockheed Martin, tam byla umístěna na speciálním podstavci, na speciální montážní plošině. To je takový vozík, prosím vás, kam se ta družice přišroubuje, podobně jak třeba na nosnou raketu. Máte tam, zrovna ta družice byla přišroubována 24 šrouby a ten podstavec má tu možnost, že jednak se družice na něm může pohybovat po té montážní hale a jednak v případě, kdy je potřeba, se družice vlastně může zvednout, naklonit, pootočit o 90 stupňů, o 180, aby kdokoliv se mohl k tomu tím přístrojem dostat a tu montáž dokončit. A teď se stala taková zajímavá věc. Bylo potřeba manipulovat s druhou družicí a měl se použít tento její vozík. Technik X dostal úkol odšroubovat těch 24 šroubů, tak to udělal a pak manažer, který ho vedl, mu řekl, že našli v jaké vedlejší hale jeden volný vozík z jiné družice, takže není potřeba tady tu družici sundávat. Dotyčný technik, který těch 24 šroubů odšrouboval a začal se věnovat jiné práci. Dodržel všechny předpisy, protože jeho předpisy hovořily o tom, že pouze v případě, že by ty šrouby nebo ta družice nebo ten vozík opustili montážní halu, tak o tom musí provést písemný záznam. Za několik dní bylo potřeba s touto družicí manipulovat a chtěli takhle zvednout a natočit. Šla na to jiná parta techniků pod dohledem další parta techniků. Ta další parta techniků, která si vůbec tomu otázce nevěnovala, tak upozornila, hele, tady máte spoustu děr, nechybí tady nějaké šrouby. A oni říkali, to je v pořádku, to je navrhované na družice různé velikosti, takže nikdy tam nejsou obsazené všechny sloty na všechny šrouby. Družici začali zvedat.
Družice o hmotnosti 1800 kg, což je něco víc než plně naložená oktávka, víc než 6 metrů. Udělala prostě řach a křach. Výrobní cena 235 milionů dolarů. Škody za 135 milionů dolarů. To není, že vám to spadne a vy to zase postavíte, oprášíte a tváříte se, dneska se nic nestalo a tady to trošku prováčkují, to tak má být. 135 milionů dolarů, prosím vás, tady leží na zemi. Což jsou asi 3 miliardy korun. To je problém kosmonautiky obecně, když tam vede nějakého průšvihu, tak to fakt stojí za to. A to není, když dělník v továrně vyrobí špatně nějaký světlomet k automobilu nebo něco podobného, tak se to nějak ututlá hodí do koše. Tady máte věc, kde jinou materiál na tu družici, a to jsou takové ty spodní hranice těch nákladů, stojí, uvádí se 70 až 100 milionů dolarů. Další hodnota je pak výroba té družice a znalosti, testování, zkušenosti, takže ty družice se dostávají na 200-300 milionů dolarů. Ještě jednou družice, která se poroučila k zemi a ještě jeden smutný detail. V roce 1997 se na vysoké nevel chystal start sondy Cassini. Sondy Cassini s podsondou, dalo se říct Hughes, což byla vlastně mise k planetě Saturn. No a protože bylo potřeba trošičku zajistit na tom floridském podnebí a ovzduší to, aby ta sonda měla odpovídající klimatizaci a podobné podmínky, protože přece jenom, když je ta celá sestava pod tím aerodynamickým krytem obří rakety, tak to sluníčko na to praží, teď by tam mohlo se to zaprášit a podobně, tak je tam nainstalovaný, navedený zvnějšku klimatizační systém. A tak klimatizační systém zajišťuje, že tam proudí jenom čistý vzduch, ofukuje to, chladí to, udržuje správnou teplotu. Vinou chyby technika, operátora, došlo k tomu, že ten ventilátor se rozfoukal trošičku víc, než by měl. Zatímco tam byl plánovaný takový slabý vánek, prostě aby se neobsazoval prach, aby tam byla udržovaná teplota. Tak k tomu nejsou bohužel fotografie, ale tak se tam pustil pod ten aerodynamický kryt vánek o síle 350 km za hodinu. Já nikdy nepochopím, jak tam vůbec přístroj, který je z podobného výkonu schopen, může někdo dát a pak ho jenom zapínat na v podstatě několik procent výkonu. K čemu tam potřebuje ventilátor o síle 350 km, schopný vyvolat vítr o síle 350 km za hodinu? K čemu došlo? Tady se díváte na ten modul Huygens, který byl následně vysazený do atmosféry a na povrch měsíce Titan do planety Saturn a který měl vlastně tady tuto folii na sobě. Ta folie dostala na frak nejvíc, byla roztrhaná a rozškubaná. No a celá sestava, celá ta špice, ten aerodynamický kryt s sondou musela putovat zpátky do montážní haly. Protože bylo veliké nebezpečí, kdyby tam ty kousky zůstaly, že by se různě zasekávaly, nikdo nevěděl, kam dopadly, že pochopitelně u té sondy. Takže by mohly být na místech, kam by se vůbec dostat neměli, blokovat výhled kamer, zablokovat nějaké výklopné antény, výklopné tyče a podobně, to si nikdo nemohl dovolit. Čili bylo potřeba jak pucle poskládat celý ten rozkouskovaný štít, tu folii, znovu tu folii vytvořit, a znovu tu sondu nachystat na start. Naštěstí se to stihlo, všechno dopadlo to tentokrát dobře. Tady vidíte sondu Cassini s tím výsadkovým rolem Huygens, kde teda byla jeho poloha na té veliké sondě, mimochodem nejtěžší kdy vypuštěná meziplanetární sonda, která se vydala do vesmíru. A jedna z nejúspěšnějších misí NASA vůbec. Tohle to znáte všichni, že sprinklery, které máte v garážích, máte je v obchodních domech, kde. Ano, jejich nevýhoda je, že se občas spustí bez nějakého zjevného důvodu. Bohužel průšvih je ve chvíli, kdy se vám spustí v montážní hale, kde připravujete a testujete družice. Tady se díváte na družici Eutelsat West 1, která den předtím, než měla být odeslána na start, byla otestována, nachystána, tak se stala právě obětí něčeho podobného, kdy ten automatický hasící systém se spustil a tu družici totálně zmáčel. A zase, to není o tom, že tu družici vysušíte několika hadříky. Škoda 50 milionů dolarů. 50 milionů dolarů za to, že jste si namočili družici. Jenom tak
Pro zajímavost, ta družice pak byla překřtěna novináři. Ona se jmenovala Eutelsat West 1, Eutelsat Západ 1. A když tam škrtnete jediný písmenko to S, tak máte mokrý Eutelsat 1. Takže tady je úžasná slovní hříčka a úžasná samozřejmě zlomyslnost novinářů. Astronomický satelit HESI. To je astronomická družice, tady se na ní díváte před testováním hmotnosti 400 kg, kterou NASA odrovnala během testování. Ta družice tady vidíte v rozložené sestavě v průběhu letu na oběžné dráze. K čemu tam došlo? Došlo k tomu, že ty družice jsou testované na všechny možné úkony události, ale málo kdy, prosím vás, a to je pravidlo obecně kosmické techniky, málo kdy se ta technika testuje na reálné podmínky. Vy máte možnost něco otestovat, otestujete třeba nějaký prototyp, jestli to vydrží, pak to postavíte znovu, ale už nemáte možnost to otestovat na provoz v reálném čase, v reálných podmínkách. Nicméně některé věci otestovat musíte. Vydrží ta družice start na palubě rakety, tam nejde, prosím vás, jenom o přetížení. Přetížení se dá vydržet, ale co je tam velice nebezpečné, jsou třeba vibrace při startu. Ty družice se mohou rozsypat. Jsou známé a zdokumentované případy, kdy startovala raketa na oběžnou dráhu a vinou těch silných vibrací došlo k tomu, že družice nebyla přesně na tomto frekvenci. To máte podobně, jak jedete autem, ono se ale někdy do střepy a chytne tu určitou frekvenci. Ta družice na to nebyla konstruovaná a ta družice se rozsypala za letu. Tak proto na ty vibrace a ty frekvence dotyčné rakety jsou družice testované. Tady došlo k tomu, ale že ten testovací stav, ten testovací stůl nějak se pokazil, nebyl úplně v pořádku, takže technik šel, zapnul ho a najednou se to dostalo do frekvenci a do takových vibrací, že z té družice začaly doslova do písmene odpadávat kusy. Jako první odpadly právě ty sluneční baterie, ty prostě najednou ležely na zemi, ta družice oni prostě zničili, se dá opravit náklad několika desítek milionů dolarů, ale těžce ji poškodili. Prostě co z ní mohlo odpadnout, to z ní odpadlo. Nepovedené testování. Hubbleův kosmický teleskop, svatý král kosmonautiky. Nebudu mluvit teďka o tom slavného té aberaci, toho zrcadla, jak se tady deklaroval na začátku, jak se chci vyhnout těm nejznámějším haváriím, katastrofám, technickým problémům, průšvihům a podobně. A chci se zaměřit na perličky, o kterých se málo kdy dozvíte. Hubbleův kosmický teleskop má dvě zrcadla. Primární a sekundární. Že primární má průměr 2,4 metru, to sekundární tuším 60 cm. No a rok před startem, v roce 1989, když se dělala jedna revize, tak se zjistilo, že není dokument o tom, že by to sekundární zrcadlo bylo přišroubované. A teď všichni chodili do veškeré dokumentace teleskopu a opravdu se zjistilo, že je docela možné, protože ten teleskop byl montovaný v vertikální poloze, že tam to sekundární zrcadlo je pouze položené. Neexistoval technický záznam a zápis, že by nějaký technik tam to zrcadlo připevňoval a zároveň, co se ptali všech techniků, tak si nikdo nebyl schopný vzpomenout, když se tam šrouboval. A teď co s tím? Máte rok do startu, teleskop je hotový, on teda byl připravený už v roce 86 ke startu, ale havárie raketoplánu Challenger ten start odložila o 4 roky. A ten teleskop prostě dovnitř se rozumně nedostanete. Takže tenkrát se to vyřešilo tím způsobem, že si ten teleskop vlastně vzal, jak jste měli v vertikální poloze, tak se opatrně na něčem podobném, jak jsme viděli u té družice NOAA N, tak se vlastně dal do horizontální polohy. Nachystal se tam speciální něco jako hasičský žebřík, na to položili technika a tím tubusem ho zasunuli dovnitř. Pak si to dobře prohlídl, potvrdil, že tam ty šrouby opravdu jsou, nafotografoval to a vytáhli ho ven. Tak se radovali, že to dobře dopadlo a ze samé radosti, když ten teleskop z té horizontální polohy zvedali zpátky do polohy vertikální, tak s tím škrábli o zeď a urazili tuto anténu. Říká se člověk, to není možné, to se nemůže stát, stávají se takové věci. Naštěstí to šlo poměrně jednoduše opravit, ale narazit prostě s něčím takovýmhle do zdi opravdu vyžaduje asi hodně velkou snahu a hodně velký kus umění. Co na Voyager 3? Voyager 1 znáte, Voyager 2 taky, to byly ty slavná cesta k velkým planetám, Jupiter, Saturn, Urana, Neptun. Kde se nám tady vzala trojka?
Trojka se do vesmíru svým způsobem vydala, ale pod jiným názvem. Sonda Voyager 3 totiž měla dle představ NASA zamířit k planetě Jupiter a na rozdíl od jedničky, dvojky, což byly pouze průletové automaty, měla být vybavena raketovým motorem a přejít na oběžnou dráhu tak zajímavého tělesa, jakým právě král mezi planetami Jupiter je. Jinými slovy, z projektu Voyager 3 se zrodila sonda Galileo. Sonda, která se vydala k Jupiteru a která je dlouhodobě, tuším 8 let, od roku 1995 až do roku 2003, kdy byla řízeným zánikem zničena, tak zkoumala. Ta sonda měla přinést ohromné množství dat a informací. Měla nám vysílat mimo jiné 50 000, podle původního plánu 50 000 fotografií planety Jupiter a jejich měsíců. Ty fotografie měly být několika set krát větší rozlišení než snímky vysílané třeba sondami Voyager dříve nebo Pioneer. Měly by prostě úžasné plagáty, ohromné s velkými daty, navíc tam bylo celkem kromě kamery 8 dalších přístrojů, takže ta vědecká žeň objevu měla být ohromná. A bylo jasné, že se to nepodaří odvysílat s nějakou malou anténou, že ta sonda musí mít anténu o průměru nejméně 5 metrů. Jak to ale narvat do raketoplánu, jehož nákladový prostor má průměr pouze 4,5 metru? Tak bylo přijato řešení, že se použije metoda deštní, že ta anténa vlastně, když se vám dostaneme, bude složena při startu, tady to vidíte, u středového trnu, podobně jako deštník, bude tady jako na tu základní komunikaci v blízkosti Země používána nějaká menší anténa a až po nějakém čase v hlubší vesmíru se ta anténa otevře a vlastně ala deštník bude pak vysílat. Teď trošku odbočím a zmíním se o zkáze raketoplánu Challenger. Podle původního plánu a původního harmonogramu totiž právě raketoplán Challenger měl sondu Galileo v květnu roku 1986 vyslat na meziplanetární dráhu pomocí tohoto stupně, Kentaur G. To je velice výkonný raketový stupeň na kapalný kyslík a kapalný vodík. Ta sonda už byla nachystaná. Bylo vlastně 3 měsíce přestávka a Challenger se vydával na svoji poslední misi před touto výpravou. Když ale v lednu roku 1986 explodoval krátce po startu. Z bezpečnostních důvodů následně bylo zakázáno stupeň Kentaur G používat na palubách raketoplánu. Bylo to bráno jako velké riziko, ten kapalný kyslík, kapalný vodík, že by tam přece jenom mohli v případě úniku nebo pokusu o nouzové přistání, co by velké množství tekutiny, jednak by to bylo nestabilní, že? Jednak by to bylo těžké, jednak tyhle ty plyny jsou poměrně nebezpečné a velice rády vybuchují už při, hlavně ten kapalný vodík, pochopitelně při velice nízké koncentraci ve vzduchu, takže bylo rozhodnuto, že tyhle ty stupně na raketoplánech nepoletí. Nikdy. To prodloužilo pak cestu sondy Galileo k Jupiteru ze 3 na 6 let, protože bylo potřeba použít jiný motor. A taková perlička, ten stupeň pro sondu Galileo, je dnes vystavený v Huntsville v americké Alabamě. Věc, která stojí 70 milionů dolarů a která prostě byla nachystána, měla až 3 měsíce nebo 4 měsíce do startu v planetě Jupiter, tak dnes je vystavena působení veškerého nepříznivého počasí pod čirým nebem. Každý, kdo tam je to v rámci muzea, můžete si na něj šáhnout, spousta lidí tam něco odlupuje, odtrhává a podobně. To je skutečný letový hardware za 2 miliardy korun, který se nikdy nepoužil. Proč tady se zmiňují v kapitole o kosmických haváriích, o sondě a o tom, že vlastně byla nějak těsně před startem a pak se ten start uskutečnil až po několika letech. Protože ten odklad způsobil jednu velikou nepříjemnost. Ta sonda byla skutečně nachystaná, připravená, ale bylo jí nutno v této podobě prostě skladovat 4 roky navíc. A nikomu nedošlo, že mazadlo, které vlastně mělo zajistit správné rozložení toho deštníku, po nějakém si čase vyschne. Že to mazadlo mělo prostě nějakou limitovanou životnost a někomu nedošlo, že když tu sondu uložíme někde do skladiště, tak to mazadlo, které tam sice bylo, a tady vidíte start sondy z října roku 1989, tuším, ze palubě raketoplánu Atlantis, takže to mazadlo vlastně přijde o ty svoje možnosti, o ty svoje schopnosti, o tu svoji původní vlastnost. Takže sonda Galileo se slavně vydala z palubě raketoplánu Atlantis na meziplanetární dráhu.
Jenomže co čert nechtěl, ten deštník, když viděl vyslaný příkaz jeho rozevření, tak se neotevřel. 3 z těch prutů, tam bylo tuším 18 prutů na té anténě, 3 z těch žeber zůstaly zatlesnuté u toho středového trnu. Ta sonda najednou měla mnohem horší vysílací schopnosti a vysílací možnosti, než kdyby tam ten deštník vůbec nebyl. Kdyby tam pouze nechali tady tuhletu anténu, protože samozřejmě, že takto umístěná parabola zmrzačená rozpilovat ten rádiový signál do úplně jiných směrů. Mimochodem, na té sondě Galileo se vyskytlo tolik problémů, že je až neuvěřitelné, co se z ní nakonec podařilo vyždímat a zachránit. V roce 1988 při kvalifikačních testech třeba jejich tryskových motorů, kterých měla na své palubě, teď nevím, takže se nebudu lhat, ale měla jich tam několik, asi 10, 12, takový nějaký počet, nevím úplně přesně, prosím, a byly vyrobené v Německu, tak se zjistilo, že tady tyto raketové motory se za prvé přehřívají a za druhé, že jsou zdrojem vibrací, na které ta sonda nebyla testovaná. Upozorňuji, že to bylo v době, kdy ta sonda měla být už 2 roky na cestě. Takže bylo přeplánováno provádění jejich korekčních manévrů, do té doby se plánovalo, že ty motory třeba budou zapnuté na několik desítek minut, v době se plánovalo, že ty manévry budou výrazně kratší, aby docházelo k tomu přehřívání. Další průšvih byl, že na té sondě odešly třeba gyroskopy, které informovaly o špatné poloze té sondy. Takže ona by se orientovala, kdyby se spolehali pouze na stabilizační gyroskopy, tak, že by ta anténa mířila asi 8 stupňů od země. To se dalo opravit pak následně nějakou softwarovou aktualizací palubního počítače, že nebral v úvahu tu aktuální polohu. Sonda Contour. Sonda, kterou se NASA moc nechlubí. Tohle je jedna ze sond, které vznikly v rámci toho programu v 90. letech. Faster, better, cheaper, rychleji, lépe, kvalitněji. Nebylo to kvalitně, když něco děláte rychleji a děláte to s velmi omezeným rozpočtem, tak nemůžete dosáhnout potřebné kvality. Takže to byly sondy, které byly limitované nějakým nízkým rozpočtem, byly to jednoduché automaty, které vyrážely a vlastně do dneška vyráží k nějakým zajímavým cílům po celé sluneční soustavě, jako jsou asteroidy, komety. Mise Genesis, o které jsme tady před chvílí hovořili, jak se rozplácil ten drahocenný vědecký materiál ze Slunce v utašské poušti. Zrovna to je příklad jedné z takovýchto sond. Pak jsou úspěšnější sondy samozřejmě, ale přece jenom bylo potřeba to někde, neříkám, že našidit, ale ušetřit peníze. A tak se třeba u této sondy brali některé data, měření a testování z jiných sond. Ale ono zcela upřímně, když to vezmete z jiné sondy v jiném prostředí, za jiných podmínek testované, tak to nefunguje často tak, jak má. Tato sonda odstartovala v počátkem července roku 2002, kroužila 6 týdnů kolem Země a 15. srpna roku 2002 byl zapálený její startovací, urychlovací motor, který byl tady vlastně uložený v jejím vnitřku, který měl přidat rychlost skoro 2 km za sekundu a který měl navést na cestu ke 2 až 3 kometárním jádrům. Contour, Stůr, cesta po kometárních jádrech. Došlo k tomu, že ten motor byl zažihovaný mimo kontakt pozemních rádiových stanic, ale když pak ta sonda vletěla zase do oblasti, kde s ní mělo být navázáno spojení, tak mlčela. Její palubní počítač byl naprogramovaný tak, že 96 hodin po startu, pokud se nepodaří navázat komunikaci se Zemí, se přepne do bezpečnostního režimu, do jakéhosi nouzového módu a začne velice jednoduše komunikovat a pokusí se navázat to spojení v jiném režimu, v jiném módu. Ani tehdy se neozvala. NASA vyhlásila mimořádnou situaci a začalo se zjišťovat, co se tak stalo, co se mohlo stát. Do pátrání se zapojily zdroje amerického Pentagonu, třeba průzkumné družice, které normálně koukají na Zem, tak se otočili a koukali do vesmíru. A skutečně jeden teleskop v Arizoně zaregistroval na místě oblohy, kde byl předpoklad, že ta sonda bude, tak několik objektů, které tam nepatřily. A které víceméně kopírovaly téměř přesně předpokládanou trajektorii té sondy. Jak se později zjistilo, tak ta sonda se v průběhu činnosti toho raketového motoru rozpadla. Ono se uvádí, často se uvádělo, že tam došlo, protože to byl motor na tuhá paliva, že část toho paliva, vlastně tuhé hmoty, takže se odloupla, ucpala na zlomek sekundy tu trysku
a přetlakem se ten motor vlastně roztrhl. Dnes se kloní NASA k jinému názoru, že ta sonda byla diletantsky udělaná, zkušovaná a že vlastně díky té činnosti toho motoru se rozsypala a částečně i rozstavil. Jenom pro zajímavost, když se pak dělala revize toho projektu, tak se zjistilo, že na té sondě byly použité materiály i v blízkosti toho motoru, které mají poměrně nízký bod tání a které se vlastně musely během činnosti toho motoru rozpustit. Doslova do písmeného by byly z čokolády na přímém slunci. Vidíte, ten raketový motor, který byl zapravený do ní, ta teplota v něm přesahuje několik tisíc stupňů Celsia, no a samozřejmě, že i to okolí, když odizolujete, tak tam máte teplotu několika set stupňů Celsia a některé z částí té sondy se prostě musely rozstavit, protože ta teplota tam překročila únosné hranice a únosné meze. Taková kuriozita. Často se na sondách, které vyžadují hodně energie nebo letí do vzdálených končin sluneční soustavy, používají jako zdroje energie radioizotopové generátory, což nejsou skutečné atomové generátory, ale jsou to nějaké plutoniové balíky, které postupně vytváří pomocí Seebeckova efektu elektrickou energii pro ty sondy, které nemohou použít třeba sluneční baterie nebo potřebují hodně energie. No a samozřejmě, že existuje odpor vůči podobným zdrojům, protože přece jenom je to plutonium, je to extrémně toxická látka, pochopitelně. Takže co by se stalo, kdyby se něco stalo, kdyby ta raketa havarovala? Samozřejmě, že riziko tady je vždy. Jak vidíte sami, technika není 100%. Navíc i v té kosmonautice špičkové technice dochází často k různým problémům, které si nedokážeme pomalu představit ani tady na Zemi. Stává se. V květnu roku 1968 havarovala raketa Atlas, která vynášela meteorologickou družici Nimbus do vesmíru. Právě s tím plutoniovým generátorem na palubě. Ten generátor, ta družice a její trosti, všechno to dopadlo do moře u ostrova, tuším svatého Martina, 200 km východně od pobřeží Floridy. Ale nikdy se z toho neuvolnila žádná radioaktivita. Naopak, po 4 měsících pátrání pomocí ponorek a dalších zařízení se podařilo to plutonium netknuté najít, ty plutoniové baterie. A v dubnu roku 1969, 11 měsíců tady po tomto neúspěšném startu, ty plutoniové baterie startovaly do vesmíru na palubě jiné družice, na palubě jiné rakety Atlas. No, teď jsme si probrali trošku družice, sondy a podobně. Pojďme se podívat na kosmické rakety. Tam je to velice zajímavé. A začneme dávno před začátkem kosmického věku. Začneme v roce 1947, 10 let před Sputnikem. Můj oblíbený příběh z Nového Mexika, jak se Američané rozhodli, že musí najít svůj kosmodrom a tehdy se začala psát historie mysu Canaveral. Američané testovali svoje první rakety na Bílých píscích v Novém Mexiku. To je oblast, která má několik set kilometrů na délku. Mimo jiné tam došlo k prvnímu pokusnému atomovému výbuchu v červenci roku 1945. Vlastně vybuchla první atomová bomba zkušební na Trinity Site. No a tady Američané na té dělostřelecké střelnici testovali svoje první rakety. Dokud měli rakety malého doletu, tak to šlo, že těch pár kilometrů, pár desítek kilometrů, ono když to zabloudilo, tak jim to vždycky skončilo na té střelnici. Jenže pak se jim do ruky dostala nebezpečná hračka. Nacistická raketa V2, která mohla mít dolet bratru, když se trošku upravila 400 km. A s tím už byl problém, když se ta věc vymkla kontrole. A 19. května roku 1947 odstartovala jedna z těchto raket a trošku si zajančila a zamířila si to rovnou do Mexika. Hranice, nehranice, takže z Nového Mexika letěla do Mexika. A aby ten průšvih byl pořádný, tak se zřítila do města Juárez a dopadla na místní hřbitov. Naštěstí tam zrovna nikdo nebyl, z těch živých, pochopitelně. Ale asi si dovedete představit, že diplomaticky a politicky je to průšvih. V mírové době posílat rakety na cizích hřbitovy. Americká armáda potřebovala ten incident vyžehlit, že byl to průšvih, tak ho potřebovala vyžehlit, tak nabídla místním obyvatelům, že jako kompenzaci od nich trosky té rakety vykoupí za nemalou částku. Jednak tím získali zpátky do ruky tu raketu a jednak tím nabídli vlastně kompenzaci místním obyvatelům. Takže když tam pak přijali zástupci americké armády, tak vybrali od místních obyvatel z rakety, která bez paliva, to palivo samozřejmě vteklo do země,
až vlastně bylo spáleno, bylo zničeno při výbuchu, tak ta raketa při startu vážila 3 tuny. A oni vybrali 14 tun šrotu. K cti americké armády budíš připočteno, že všechny ty stará kamna, komíny, trubky, potrubí, lešení, co jim kdo donesl, tak akceptovali jako trosky této rakety a všechno to vykoupili a tím byl incident srovnán. Jenomže bylo jasné, že to nelze opakovat do nekonečna, že by se tohleto nemuselo opakovat, že by ty následky mohly být horší. A proto Američané začali hledat místo na novou střelnici a vybrali si právě pobřeží Floridy, kde vlastně ten střelecký sektor je na otevřeném moře. A tehdy se začalo vlastně psát historii mysu Canaveral a místního kosmodromu. Kosmické rakety, když půjdete do encyklopedií, do knih, do internetových zdrojů, kamkoliv jinam, tak zjistíte jednu zvláštní věc. Ze startu první družice světa, ze startu Sputniku není ani jedna fotografie. Máte fotografie z předstartovní přípravy rakety, máte fotografie z Sputniku, máte fotografie ze startu Sputniku 2, 3, ale ze startu Sputniku 1 nenajdete žádný snímek. Jak je to možné? Historická událost, která nám otevřela brány vesmíru a není z ní fotografie? A ta raketa, která startovala tehdy, tak ten start se když málem skončil havárií. Raketa Semyorka, tady se díváme na vlastně její novější verzi Sojuz, ale jde mi o to ukázat vlastně to uspořádání těch motorů. Ona má jeden středový stupeň a kolem něj jsou víceméně, to berte prosím z rezervou, technicky je to trošku jinak, ale funkčně, i co se týká parametrů, je to stejné, jsou navěšené 4 vlastně další raketové bloky. Ta raketa sedí na rampě a je tam vlastně uvězněná obslužnými věžemi. Ona na tom sedí, ve chvíli, kdy zapne ty raketové motory, tak až ten tah překoná ty motorů hmotnost té rakety, tak ona se začne zvedat. A tím se vlastně ty obslužné věže, na které do té doby na jejich dolní části seděla, začnou odklápět pro pomocí proti závaží. Takže ta raketa si sama rozhodne, kdy poletí. Jakmile ten tah motoru překoná tu její vlastní hmotnost, v tu chvíli se raketa začne zvedat, v tu chvíli, jak okvětní listy tulipánu, ji vlastně ta rampa uvolní a raketa letí. U Sputniku prvního ale došlo k takové drobné nepříjemnosti. Jeden z těch pomocných bloků, blok D, nabíhal trošičku pomaleji na plný výkon. Nevíme proč, nikdy se to nedozvíme, ale prostě se ten pomocný blok rozbíhal pomaleji. To znamená, že ta raketa, namísto toho, aby důstojně se zvedala ve vertikální poloze, tak tím, že vlastně kulhala na jednu stranu, tak startovala shaderem. Prostě letěla opravdu na křivo do vesmíru. Proto Sověti do dneška nezveřejnili žádnou fotografii, protože je takové trošku v úvozovkách nedůstojné. Samozřejmě patří to k té kosmonautice i podobné věci. A ta raketa nakonec během 20 sekund naběhla na plný výkon, srovnala tu svou trajektorii a vynesla Sputnik do vesmíru. Ale ten start byl opravdu takový, že to sledovali všichni na místě se zatajeným dechem, protože nikdo nevěřil, že ten start se skončí úspěchem. Ono ostatně v té době, když se podíváte na statistiky, tak v době začátku kosmické éry ze 3 vypuštěných raket 2 havarovaly, takže to žádná ostuda nebyla. Jenom pro zajímavost, když Sověti vypouštěli v roce 1968 svoje satelity, tak v roce 58 uskutečnili 5 pokusů o dopravu družice do vesmíru, ale 4 se skončily havárií. Jeden jediný start se v roce 58 z 5 pokusů povedl. Američané ti si vyžrali, v uvozovkách a lidově řečeno, tu svoji smůlu hned při prvním startu. 6. prosince roku 1957, když se pokoušeli ten technologický Pearl Harbor, byl Sputnik nazývaný, když se ho pokoušeli eliminovat, tak odstartovala raketa Vanguard s první americkou družicí Vanguard na palubě, ale uletěla několik centimetrů a pak jich cítl motor. Ta raketa se zřítila na startovací rampu a skončila v ohromném moři plamenů. Škodolibí američtí novináři po vzoru neslavného konce této mise a po vzoru sovětského Sputniku tento pokus překřtili na Kaputnik. Ta družice byla výbuchem, tady vidíte, jak se láme ta špice, jak se odlamuje ta vrchní část aerodynamický kryt. Výbuchem byla vymrštěna asi 40 metrů od nosné rakety a protože se domnívala, že ve chvíli, kdy ta pružina jí měla odmrštit odnosné rakety na oběžné dráze, tak se domnívala, že je na oběžné dráze, tak začala veselé vysílat. Na radiových vlnách, z kaluže, z louže.
Američané se ku podivu ale to nějakým způsobem extrémně nestydí. Dnes tu družici, opravdu tuhle družici, která měla šanci stát se první americkou družicí a nakonec ji tahali z bláta, tak ji uvidíte ve Washington DC. V Národním muzeu letectví a kosmonautiky je taková trošičku unavená, je vidět, že má to za sebou, kdyby mohla vyprávět asi nám řekla spoustu zajímavého. Tohle je skutečně vlastně první americká družice, která ale letěla jinam, než měla. Zajímavý program rakety NOTS, Naval Ordnance Test Station. To byla raketa amerického vojenského letectva, která byla vypouštěna z letícího letadla. Letící stíhačky měla hmotnost 800 kg, mimochodem do dneška nejmenší kosmická raketa, kdy vyrobená v historii. Byla strašně zvláštní konstrukce. Byla použita 6krát v červenci a srpnu roku 1958. Měla mít poměrně malou nosnost, asi 1 kg nákladu. Ale tak dobře, byla to vlastně zkouška cesty. Jestli vůbec je možností to způsobem něco dostat na oběžnou dráhu. Měla vynášet 1 kilogramové družice. Ta raketa byla 5stupňová. Všechny stupně byly na tuhé pohonné látky. Zajímavé bylo, že když jste si spočítali, kolik ty raketové motory postupně fungovaly dohromady, třeba raketoplán letí na oběžnou dráhu na motory na svých motorech 8,5 minuty, že? Tak když jste si spočítali dobu funkce jednotlivých motorů, tak jste zjistili, že od okamžiku startu z paluby letadla do okamžiku dosažení oběžné dráhy, tak těch 5 stupňů pracuje 15 sekund. Ty stupně měly dobu činnosti mezi 2 a 5 sekundami. To byly neskutečné kopance a za 15 sekund kumulované činnosti ta raketa měla mít rychlost 8 km za sekundu. Nemělo to být těsně zase už první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý stupeň a třeba mezi činností 2. a 3. stupně uplynulo asi 40 minut. Tak se vždycky měla zorientovat a nakoupnout další stupeň. Bylo to 6 pokusů, do dneška se vedou spory, dneška nejsme schopni určit, zda některý z nich nebyl úspěšný. U jednoho se uvádí, že se podařilo skutečně dostat něco do vesmíru a že to něco vysílalo po dobu jednoho oběhu Země. Ale bohužel tehdejší prostředky, jak byly radarové nebo jakékoliv jiné, neumožňovaly ten pokus potvrdit. Vezměte si, že v té době v roce 58 detekovat kilogramovou konstrukci, to je kde nic stunic na oběžné dráze, bylo nad její schopností dnešní techniky a možnosti. Takže do dneška jsou ty státy považovány za neúspěšné, byť u jednoho možná, a to už se nikdy dozvíme, došlo k tomu, že se podařilo něco dostat do vesmíru. Raketa Atlas. Strašně zvláštní raketa. Ale to je prosím vás raketa, která musela být od okamžiku vyrobení až do okamžiku vlastně vypnutí motoru neustále pod tlakem. Ta její konstrukce byla samonosná a byla svým způsobem nafukovací, když to bylo železo, tak aby se ušetřila hmotnost materiálu, aby ta raketa měla co nejmenší hmotnost, tak ta konstrukce vlastně nebyla schopná udržet sebe samu. To byl silnější aloval, když to přeženu. Čili ta raketa musela být neustále pod tlakem. Ve chvíli, kdybyste z ní vypustili ten tlak nebo snížili ten tlak, což bylo hlídáno soustavu několika ventilů, a zároveň to pak bylo zajišťováno tlakováním paliva, tak ta raketa by se zbortila sama svou vlastní váhou. Samozřejmě, že se to stalo několikrát. Paradoxně nikdy ne za leto. Ale stalo se to třeba ve chvíli, kdy ta raketa byla dopravována na startovací rampu od výrobce nějakému testu nebo někam, že doslova do písmene z té rakety ušel tlak, ušel vzduch a ta raketa se prostě promáčkla sama svou vlastní váhou a mohla se ta nádrž vyhodit. Jeden z těchto případů je dokonce zdokumentovaný. Tady vidíte raketu Atlas na startovací rampě kosmonaru Vandenberg. Ve chvíli probíhaly testy, její horní stupeň došlo ke ztrátě tlaku ve spodním stupni a začala se ta raketa vlastně svou vlastní váhou, nic jiného tam nefungovalo, žádná jiná příčina, tak se začala bortit. Podívejte se, jak se nám ten první stupeň mačká doslova a do písmene, jako kdyby byl z papíru. A on opravdu jako by z papíru byl, protože to bylo, když to fakt přeženo, silnější aloval. 3krát v historii kosmonautiky odstartovala do vesmíru raketa, která měla svůj osud spečetěný tím, že tam došlo ke 2 záhladám najednou, z nichž každá
z těch závad by tu raketu spolehlivě zničilo. Když odstartovala raketa Athena 15. srpna roku 1995, tak havarovala, tak následující šetření zjistilo, že na té raketě za prvé selhal navigační počítač, který vlastně vyplovil z dráhy a proto bylo to zničit. A za druhé, u motoru té rakety už od startu hořela hydraulická kapalina, která tam unikala, která měla vlastně za cíl zajistit naklánění té trysky, a že tam došlo k požáru v té motorové sekci a už od startu tam vlastně hořel a byl požár. Něco podobného potkalo raketu Ariane 4 v únoru roku 1990. V té raketě Ariane 4 jeden z techniků zapomněl doslova do písmene útěrku. Oni měli technici, když tu raketu chystali, tak měli za úkol, aby do toho palivového systému, do motoru a do potrubí neosazoval se prach, nepadaly tam třeba nějaké pyliny železné, když tam něco brousili, nekaply tam kousky laku, tak všechny ty vývody k tomu motoru a z toho motoru, když tam instalovali, tak odspávali speciálním papírem. Byli tam vlastně jakousi papírovou pomačkaný papír, naspali to tam. Pak to měli samozřejmě zapovinnost vyndat a kdyby na to náhodou zapomněli, tak ten papír byl rozpustný ve vodě. Ten systém palivový se pak propláchl vodou několikrát a měli jste jistotu, že i kdyby tam někdo ten papír zapomněl v té raketě, takže se to rozpustí v té vodě, že? Ten papír. No jo, jeden francouzský technik zrovna asi neměl podle ten rozpustný papír nebo co, tak vzal kus hadru a nacpal do té roury. Samozřejmě on to zapomněl, že? V okamžiku, kdy ta raketa odstartovala, tak, a protože když se tam pak lili tu vodu, tak on ten hadr propouštěl tu vodu, že? Takže jako nikdo nezaregistroval nějaká odchylka v měření tam byla, ale prostě voda pak z toho systému vytekla všechna, vysušilo se to, tak to nikdo nezaregistroval při testech. Raketa odstartovala, no ale samozřejmě, že velice rychle začal klesat tah jednoho z motorů, protože ten hadr blokoval ten průchod na plný výkon, on proteče, že prosákne. A když potřebujete tam pak čerpat stovky litrů za sekundu, tak vám ta utěrka docela vadí. Takže ta raketa ztratila tah na jednu stranu a rozhodla se za letu. Následné šetření ukázalo, že zase unikalo palivo v jednom z motorů. A že ten motor vlastně při startu začal hořet a že by to během několika desítek sekund stejně skončilo explozí, protože on začal přepalovat ten požár palivové potrubí vedoucí do toho motoru. Takže ta raketa měla vlastně dvojitou jistotu, že nedoletí. Podobně severokorejská raketa Unha minulý pátek, kterou se Severní Korea pokusila vyslat do vesmíru svoji, oni tvrdí, že třetí družici, ale ty předchozí dva starty se končily havárií, vždycky ty trosky rakety byly vyrobené, ale Severní Korea samozřejmě vždy oznámila splnění plánu na 200% a vždy oznámila úspěšný start a vysílání neexistujícího satelitu. Tahle raketa měla hned dvě závady, které ji 100% zničily. Když ta raketa odstartovala, tak v určité výšce asi 1,5 minuty až 2 minuty po startu došlo k tomu, že selhala konstrukce mezi druhým a třetím stupněm a ta raketa se vlastně rozpadla za letu. Oni odpadl třetí stupeň a vynášela družice. Tak letěla, tak vinou aerodynamické namáhání odpadl ten vršek té rakety, takže raketa byla zmrzačená a letěla dál. První stupeň dál fungoval, první stupeň se vypnul, odhodil se, ale druhý stupeň už se nezažil. Byť měl podle této sekvence, protože ta raketa se to měla řídit sama. Takže ta raketa měla hned dvě závady, které ji nějakým způsobem zlikvidovaly. Co je zajímavé, Severní Korea ten pokus asi bude ve velmi blízké době opakovat. Zatímco dosud uskutečnila starty do vesmíru, pokusy o start do vesmíru v letech 1998 a 2006, to znamená po 8 letech a po 6 letech, tak tyhle rakety Unha 3 dopravila na startovací místo na kosmodrom hned dvě najednou a jednu z nich použil. Takže mají teďka v montážní hale hned vedle nachystanou druhou. Jestli ji použijí v dohledné době je otázka, ale tak mají ji tam. Většinou lidé vzpomínají na něco, co se jim stalo, co viděli, co zažili. A já si s dovolením budu teďka vzpomínat na něco, co se mi nestalo, co jsem neviděl, co jsem nezažil, co mě strašně mrzí. Kalendář ukazoval 16. ledna roku 1997 a já jsem byl na mysu Kennedy v té době. O 4 dny dříve, 12. ledna, jsem viděl startovat raketová Atlantis k stanici Mir. A toho 16. ledna roku 1997 jsem byl tady na těch tribunách a koukali jsme s dalšími přáteli na start rakety Delta II. Bohužel nám oznámili půl hodiny před startem, že vinou silných nárazových větrů ve větších výškách je start zrušený a dneska se nekoná.
To bylo ve čtvrtek 16. ledna. Já jsem 17. ledna odlétal z Ameriky. A bylo to tak na krok. Kdybych na ten start se jel podívat, tak bych to tím autem, když by nebyla nikdy žádná dopravní zácpa, na to letiště stihnul. A říkal jsem si, už jsem viděl start raketoplánu, to byl hlavní cíl, nějaká raketa, to mě nemusí nějak kdo jak točit. Jel jsem na letiště, letadlo mělo mimochodem 6 hodin zpoždění, takže bych to stihl i s velkou rezervou. No a byl jsem na letiště, letěl jsem zpátky do republiky a pak jsem se dozvěděl, že raketa Delta 2 úspěšně odstartovala. A ve výšce asi 500 metrů se proměnila v ohromnou ohnivou kouli. Byl to jediný nezdar této rakety asi ze 153 startů, které uskutečnila v letech 88 až 2011. Takže já jsem byl asi 80 km tady od toho, když jsem se dozvěděl, jsem ronil slzy, protože cesta na nějaký jiný start je vždycky jenom otázka trpělivosti, času, třeba i peněz, ale to, abyste viděli nějakou havárii a nehodu, to si prostě nenaplánujete. Co se tady stalo? Ta raketa Delta 2 má na prvním stupni 9 motorů na tuhé pohonné látky. Ten motor má délku 13 tun, délku 13 metrů, samozřejmě, průměr 1,3 metru a vlastně celý obsahuje tuhé palivo, které se zapálí a které ji žene nahoru. Vyšetřování ukázalo, že jeden z těch motorů byl poškozený, a to z vnější části. Nedošlo tam k prohoření zevnitř, ale ten motor, který je z několika vrstev vlastně, jenom pro zajímavost, raketoplány používali podobné motory. Ten byl samozřejmě u raketoplánu větší, ten měl průměr 4 metry a délku 45 metrů. Protože tady, když máte tuhé palivo, tak vlastně ten motor je zároveň nádrž i spalovací komora, tak musí být dostatečně silná ta jeho stěna. Takže u raketoplánu ty startovací motory mají sílu stěn a jsou z oceli, prosím vás, 10 cm. Aby to vydrželo ten tlak, který v nich panuje. Tyto motory samozřejmě nemají tak silné stěny, ale jsou z několika vrstev a jak jsem říkal, na jednom místě byly poškozené zvnějšku. No a teď se začalo hovořit o možnosti sabotáže, dokonce jsem četl krát v novinách amerických, že psali o tom, že možná na tu raketu dokonce někdo střílel s střelevačskou puškou a tak ji vlastně poškodil. Pak se ukázala taková zajímavost, kterou se nepodařilo prokázat bezpečně, ale která by je do dneška brala jako hlavní viník. Ty motory se vyrábí v Utahu. A na Floridu se vozili ve speciálním automobilu přes celé Spojené státy nebo ve speciálních železničních vagónech. A klíčovou roli tady hrál ten nákladní automobil, který zrovna nedávno vyměnili. Do té doby měli náklada, který bezpečně přivezl 300 těchto raketových motorů na Floridu. Těch motorů tam může být až 9, ne při každém startu jich 9 použito, ale víte, že jich potřebujete opravdu hodně, ta raketa startovala někdy až 10krát do roka, takže se nezastavil. A už byl takový starý, otrvalý, tak koupili nový nákladák. A zjistili, že některé konstrukční prvky v tom nákladáku, který měl převážet tyhle motory, jsou přesně v těch místech poškození dotyčného raketového motoru. Nikdy se nepodařilo při důkladných testech prokázat, že by opravdu ta konstrukce, ten kontejner přišel do kontaktu s tím motorem. Ale zároveň se to nepodařilo vyloučit. Jo. Navíc se mohlo stát, že nějací technici, když se tam dávali, že s tím drbili o ty konstrukční prvky a ten motor poškodili, co samozřejmě nikdo nepřizná, když se na to nepřijde. Takže zatímco ten starý nákladák převezl bezpečně 300 motorů, ten nový převezl pouze 2 a hned ten druhý byl poškozený. Firma se pak vrátila k tomu starému nákladáku, který povolala zpátky z vrakoviště a bezpečně odvozil všechny ostatní motory a raketa Delta 2 už nikdy nehavarovala. Ale motory na tuhé pohonné látky selhaly několikrát v historii kosmonautiky. Vždycky je to taková velice spektakulární exploze opravdu, protože když vám chcípne nějaký motor na kapalné palivo, tak prostě chcípne. Ta tuhá pohonná hmota, to je jak hromada střelného prachu. A zrovna třeba ten raketoplán má v každém tom pomocném motoru 500 tun paliva. V květnu roku 1986 došlo k tomu, že 8 sekund po startu z západní Vanderbilt v Kalifornii došlo k prohoření pomocného motoru na raketě Titan 34D a ta raketa explodovala. Tenhle ten podobný snímek, ne úplně stejný, tak byl hned na prvním obrázku, ten optimistický závěr, který Miloš říkal. Zjistilo se tam, že ta raketa měla pravděpodobně to tuhé palivo špatně vyrobené.
Jen pro vaši představu, tady vidíte montáž raketových motorů, pomocných motorů pro raketoplány. My si tuhé palivo představujeme jako něco, co musí být opravdu tuhé, co je třeba jako ten střelný prach, ale vezměte si, že tuhé palivo může být třeba i formu rosolu, gelu, nějaké směsi nebo něčeho podobného. Do těch raketoplánů, do těch motorů se to palivo opravdu nalévá podobně jak třeba Malta. A protože to palivo pak zatuhne, ale je hodně zranitelné a náchylné k něčemu, navíc ty jednotlivé kusy toho motoru dáváte k sobě, tak potřebujete, aby to přesně doléhalo, tak se na to dá jakási technologická plachta. Jenomže vinou speciální vlastností té plachty toho paliva dojde k tomu, vždycky dochází k tomu, že se vám tam udělají na nějakých místech bublinky. A je potřeba to opravit. Věřte nebo ne, opravuje se to tak, že se ty bublinky prostě proříznou, nebo se vyřízne kus té plachty s těmi bublinkami a podobně, jak lepíte třeba duši u jízdního kola, tak tam dáte záplatu. Za příčinou havárie rakety Titan 34D byla podle všeho špatně provedená podobná záplatovací činnost, kdy došlo k tomu, že tam sice byla záplata daná, ale byla tam daná špatně, to znamená, že se změnil povrch, na jakém to hoření probíhá. Vezměte si tu tuhou pohonnou látku. Když bych naplnil tou látkou tuhletu skleničku a zapálil tady nahoře, tak začne pomaličku odhořívat. Když tady udělám díru, tak to hoří v celém tom kanálku. A když udělám ještě díru další do boku, zase se mi zvětšuje plocha, kde to hoří. No a podle všeho tím samozřejmě dochází ke zvýšení tlaku v tom motoru. To není žádná legrace, protože prosím vás, ty plyny z toho motoru proudí rychlostí 4 km za sekundu. 4 km za sekundu, to fučí ven, aby to raketu zvedlo nebo raketoplán. No a podle všeho došlo k tomu, že tady bylo sfušováno trošičku ta záplata a tím došlo skokově ke zvýšení plochy, na které to hořelo, a tím došlo k roztržení motoru v jednom z těch spojů. Tím došlo k celé této havárii. Mimochodem něco podobného, byť v trošičku jiném gardu, stálo právě za skázou raketoplán Challenger. Tady vidíte montování právě pomocných motorů raketoplánu. Podobná závada se mimochodem zopakovala v roce 1993 s raketou Titan 4, což byla jedna z nejdražších havárií v historii kosmonautiky, asi za 1,5 miliardy dolarů. Podobná závada na pomocném motoru zničila raketoplán Challenger. Tady vidíte obláček černý zlověstného kouře, kdy už při startu vyrazil ven netěsnícím spojem, ještě ne plamen, ale kouř. Taková perlička, když se raketoplány navrhovaly. Když NASA a vojenský Pentagon začali pracovat, tak počítali s tím, že to budou letění stroje. Doslova a do písmene. Raketoplány měly letat od března do listopadu. Proto nebyly ty systémy vůbec certifikované a zkoušené na zimu. Dobře, v lednu se na Floridě dá koupat. Byl jsem tam, potvrzují to, ale v noci tam klesá teplota až pod nulu naprosto běžně. Následné testy prokázaly, že po startu raketoplán Challenger tam mohla být teplota až minus 18 stupňů Celsia na rampě místy. Přitom celý ten raketoplán je certifikovaný jenom na plus 4 stupně Celsia. Jinými slovy, tohle bylo opravdu navrhované jako letní stroj. A počítal se s tím, že ty 3 měsíce, kdyby stál prosinec, leden, únor, tak by vždycky procházely ty stroje generální opravou, takže to svoje logiku mělo. Jenomže bohužel ten tlak na raketoplány byl enormní, protože to lítalo spolehlivě, jak si řekli, můžeme to pouštět za jakémkoliv počasí, a to se jim právě při Challengeru vymstilo. Startovací rampa raketoplán Challenger v den startu připomínala spíš ledové království než startovací rampu raketoplánu. Tady vidíte ten spoj těch pomocných motorů. Ty motory samozřejmě ideální z technického a technologického hlediska bylo, aby byly udělané v celku, ta náplň aby byla odlitá v celku, ale to není možné, protože z politických důvodů byla zakázka přidělena právě firmě do útahu a oni ty motory, když mají délku 45 metrů a váží 600 tun, tak je nepřevezete po silnici, nepřevezete letadlem, nepřevezete železnicí, čili je nutné je rozdělit a spojit 176 takovými to čepy, opravdu kterými prostrčíte palec, a takhle vlastně ty motory, zase když řeknu lidovně, představte si 5 toaletních papírů postavených na sobě a v tom vnitřním kanálu vám to hoří, to je vlastně to místo, kde se to palivo spotřebává, zpracovává. Takový je vlastně jejich tvar a v podstatě jejich funkce. 14. února roku 1996 došlo k tzv. svatovalempijské havárii, že 14. února
kdy selhala těsně po startu, vlastně okamžitě při startu, čínská raketa CZ-3B. Mimochodem, v 90. letech opravdu Čína nevynikala nějak spolehlivostí svých raket, ale výrazně zlepšila systémy kontroly, včetně zavedení nepodmíněných trestů v délce 10 až 12 let za zanedbání kontroly a podobně, to oni umí. Takže měla teď sérii, až v loňském srpnu jim havarovala raketa po 97 úspěšných startech. To byla série, jakou neměla Amerika, neměl Rusko, neměl nikdo na světě. 97 startů bez havárie. Takže čínské rakety opravdu svoji kvalitu mají, jenomže toho 14. února roku 1996 ta byla opravdu velmi vysoká. Raketa CZ-3B, již start byl vysílaný v přímém přenosu, protože vynášela zahraniční komerční satelit, tak při startu jí selhal jeden z motorů. A ta raketa, takhle nějak možná startoval ten Sputnik mimochodem, tenkrát toho legendárního 4. října roku 57. Ta raketa se naklonila a začala se naklánět čím dál tím víc. Ona si lehla, letěla několik desítek sekund prakticky horizontálně a pak dopadla do blízké vesnice. Asymetrický dimethylhydrazin oxid dusičitý, obé toxické látky. Raketa při startu má hmotu asi 500 tun, nestihla to moc spálit. Oficiální čínská místa tenkrát hovořila o 6 mrtvých. Dnes nenápadně ty statistiky posunuly ke 120 obětem. A neoficiální zdroje už tenkrát hovořili o tom, že tam bylo nejméně 500 mrtvých. Takže to je vlastně největší a nejsmutnější a nejtragičtější havárie v historii kosmonautiky. Dopad té čínské rakety o hmotnosti skoro 500 tun doprostřed hustě obydlené vesnice nebo spíš malého městečka. Mimochodem Čína se s tím moc nepáře, s tím odhazováním svých raket za stupňů. Tohle byla nehoda samozřejmě. Ale protože Čína má své kosmonauty ve vnitrozemí, a ještě nikdy žádná raketa nepřiletěla do Mexika, aby musela vyplácet místní obyvatele, tak vždycky jenom vydá varování určité oblasti, pozor, zítra se startuje, mezi 13. a 15. hodinou očekávejte ve vašem městě dopady trosek z naší rakety. Tohle, prosím vás, jsou záběry ze startu z loňského listopadu a z prosince. Ze 3 různých startů, kdy opravdu prostě vidíte, že zatím se nikdy do nikoho netrefili. Zatím tam šlo o veliké štěstí, ono to jednou prostě tak dlouho se chodí se žbánem, protože se ucho utrhne. Oni opravdu vždycky vydají jenom varování, startujeme tím a tím směrem a po 120 km budou dopadat první stupně, druhé stupně, aerodynamický kryt. Motory z naší rakety nebo něco podobného. Vidíte opravdu, že často to loví z domu nebo bezprostředních domů. Dát za to, že ty kosmonauti mají opravdu ve vnitrozemí. Už jim taky dochází, že to asi není dobrý nápad, takže staví nový kosmonaut na ostrově Hainan, který byl zprovozněný tak za 2 roky zhruba. Jedna z nejsmutnějších kapitol, nebyla to přímo kosmonautika, byla to raketová technologie, ale ono to má velice blízko k sobě, jak vidíte, jsou to spojité nádoby, tak nastala 24. října roku 1960 a do historie vešla pod pojmem Nedělínova katastrofa. Tehdy došlo k testům rakety R-16. Měla být zkušeně odpálena mezikontinentální raketa R-16, což měl být vlastně základ budoucích sovětských jaderných sil. Raketa R-7, co vynesla třeba Sputnik, takový přelot, protože její příprava na start trvala, když ta raketu měli nachystanou v montážní hale, tak její příprava na start trvala několik dní. Jako útočná nebo obranná zbraň to asi nebylo moc použitelné, navíc ta rampa a to zázemí, které vyžadovala, bylo obrovské. Tohle byla 140-tunová raketa, kterou vám stačilo natankovat během několika desítek minut a od vyhlášení poplachu od okamžiku, kdy někdo zmáčkne ten červený knoflík, ta raketa mohla být v řádu několika málo hodin ve vzduchu i s jadernou náloží. Takže tohle byla raketa, na kterou Sovětský svaz strašně moc sázel. Používala jako palivo takzvaný, my tomu říkají ďáblův koktejl. Asymetrický dimethylhydrazin a kyselinu dusičnou. Obě dvě látky už od názvu samozřejmě jsou velice toxické, velice nebezpečné a mají jednu velice speciální vlastnost, proč byly zvoleny, protože jsou samozážihové. Když se dostanou k sobě, tak proběhne exotermická reakce a oni začnou hořet. To je parádní, když chcete udělat jednoduchý raketový motor. Nemusíte tam nic zapalovat, nic chytat, ono to prostě, jenže se tyhle látky dostanou k sobě, začne to hořet. Jenže tyhle látky za prvé jsou nesmírně toxické, za druhé jsou nesmírně korozivní. Od okamžiku, kdy tu raketu natankujete palivem, tak máte 48 hodin na to, abyste ji vypustili. To je nevratný proces.
Protože tyhle ty látky vám rozežerou ventily, všechno v tom systému. Oni jsou přiskládali speciálních nádrží, jenomže ta raketa, dobře, nádrž je speciální, ale pak potřebuje tam mít různé soustavy ventilů, trubek, potrubí, spojovací díly a tak dále, a ono to rozežije. Něco podobného je mimochodem u pilotovaných ruských lodí Sojuz. Když ruskou loď Sojuz začnete tankovat palivem, tak máte přesně 250 dní životnosti, než jí to agresivní palivo rozežere. To znamená, že ta loď Sojuz se tankuje až těsně před startem, a jakmile ji jednou natankujete, musí jít nahoru. Nebo ji můžete vyhodit, doslova do písmene. Takže se tankujete pár desítek dní před startem s tím, že ta životnost na oběžné dráze je maximálně 200 dní, pak za ní konstruktéři neručí. Měli jste 48 hodin do okamžiku natankování rakety a začali si uvědomovat technické problémy. Jenom tahle havárie je prosím na samostatnou dlouhou přednášku o tom, jaký tam byl šlendrián, co se tam dělo. Každopádně ta raketa se chystala, Chruščov byl nervózně, osobně Chruščov tenkrát volal opakovaně na Bajkonur, maršálu Mitrofanu Jelinovi, kdy to konečně poletí, protože se na tuto zbraň velice těšil. Zatím tam byly šílené problémy, ohromné problémy s elektroinstalací, se vším možným. 150 až 250, kolik přesně už nikdy nezjistíme, lidí na té raketě pracovalo na plně natankované raketě. 24. října roku 1960 došlo k tomu, že Mitrofan Jelin si dokonce nechal přinést křeslo k té raketě a z 10 metrů Sověti vydávali, jakože on je morálně podporoval, samozřejmě, že víme, že na ty vojáky řval, doslova do písmene, ti přeživší, pak hovořili o tom, že na ně hulákal, že jaderná válka taky nebude čekat a jako kdy to konečně odpálí, tak sledoval 10 metrů. Došlo k tomu, že technici v pozemním řídícím středisku zjistili, že jeden z přepínačů je přepnutý do polohy po startu. A tak se domluvili a oni byli velice opatrní zase, aby tam něco neudělali, tak jeden se zeptal druhého, oni se navzájem zkontrolovali a potvrdili si, že to můžou přepnout do polohy předstartovní. Jenomže ta raketa už předtím tam měla několik závad, takže to palivo se dostalo v tom systému dále, než mělo. Takže to přepnuli do polohy předstartovní, když se otevřely jiné ventily a to palivo a okysličovadlo se dostalo k sobě v raketovém motoru. Ne pod tlakem. Že přiletu se tam musí čerpat pod tlakem, aby to vytvořilo pořádný plamen. Dobře, ale máte 140 kg raketu a začne vám tam hořet motor druhého stupně. Ten plamen samozřejmě okamžitě propálil motor prvního stupně a baflo to. Máte na rámě 150 až 200 lidí. Tady vidíte utíkajících několik nešťastníků od toho místa toho výbuchu zničujícího, než tam došlo k ohnivé kouli, která měla průměr 200 až 300 metrů. Ona byla krátká, takže to přežít dalo, kdo přežil, stejně měl smůlu. Protože ty výpary z té hořící rakety jsou jedovaté. Nikdy se nepodařilo zjistit, kolik lidí tam tenkrát zemřelo. Oficiální statistiky hovoří o 90 až 92 lidech. Proč? Oni se udělala oficiální sčítání pohřešovaných vojáků a dospělo se k číslu 90. O rok později, na jaře roku 1961, našli několik set metrů od té rampy ještě 2 další mrtvé vojáky. Které to předchozí hledání a pátrání po obětech vůbec neodhalilo. Takže to jsou ty 2 navíc. Mrtvé pohřbili, prosím vás, na Bajkonuru do masového hrobu. Abyste si udělali představu, co to ten masový hrob je, tak ostatky z těch mrtvých vojáků se jim vešly z těch 90 lidí do jedné rakve. Abyste si udělali představu, jaké tam to peklo na té rampě muselo být. Neoficiální zdroje uvádí těch mrtvých, že tam mohlo být až 126, každopádně do nemocnice převezli 46 popálených, otrávených vojáků. Abyste si zase udělali představu, jaký to byl úžasný režim, vojáci nechtěli asi 4 dny říct lékařům, s jakou látkou tihleti lidé přišli do styku. Ti lékaři prostě nevěděli, proti jakému jedu je mají léčit a podobně, protože to bylo tajemství složení palivových směsí sovětských raket. Že? Takže lékaři to neměli právo vědět, proto dalších 19 těch popálených a při otrávených vojáků zemřelo ještě později, ale ti už se neuvádí v těch statistikách oficiálních. Ty statistiky byly uzavřené 2 dny po nehodě. Tady vidíte trosky rakety na té plošině. Mimochodem raketa R-16 z hodou okolností přesně 3 roky po této havárii 24. října roku 1963 vybrala další oběť, kdy při předstartovní přípravě z ní začalo unikat palivo. Nehořelo tentokrát, ale uniklo to toxické palivo a 7 vojáků se ho nadýchalo a zemřelo tam na místě. Od té doby z Bajkonuru nikdy 24. října na paměť těchto událostí nestartuje žádná raketa, je to prostě taková pěta, taková památka.
V roce 73 během vypouštění na kosmonautu Blesec explodovala během vypouštění paliva kvůli technickým problémům, explodovala raketa Kosmos, zahynulo 9 vojáků. V roce 1980 při přestartovní přípravě explodovala raketa Vostok, plně naložená palivem. Na pomníčku je dneska uvedeno 49 jmen lidí, kteří tam tenkrát zahynuli. No a zatím nejnovější havárie, v uvozovkách nejnovější, o nich bylo spousta. Prosím vás, tohle, co tady dneska si vykládáme, je malý průřez. Jenom kosmických havárií zdokumentovaných nosných raket se za dobu od vypuštění prvního Sputniku uskutečnilo 313. 313 raket havarovalo, celkem lidstvo uskutečnilo 4800 pokusů o dopravení nákladu do vesmíru, z nich tedy 4,5 tisíce bylo úspěšných a 313 máme havárií. Spád rakety Sojuz s družicí Foton v roce 2002 si vyžádal život jednoho jediného vojáka. A ten si to ještě rovnou stvrdit mohl sám, dělat tu chytrou věc, že pěkně pozoroval ten start ze teplíčka své kanceláře, když viděl, že raketa padá, tak se šel podívat k oknu, jaké to je krásné. A to je ten nejlepší nápad, co můžete mít. Mezi sebe a silnou tlakovou vlnu dát skleněnou desku. Ale není moc co dodat. Úplně na závěr, když budu končit, se jenom otočím za něčím, což není taková kosmická katastrofa, ale kosmonautice vděčíme i za vznik tzv. Murphyho zákona. Kdysi dávno jistý pan John Stapp a jeho parta dělali na Holmanově letecké základně v Novém Mexiku pokusy s raketovými saněmi. To jsou saně, které jsou umístěny na kolejnicích, které mají raketový motor a na závěr pak vysunou lopatky do bazénu a stojí prakticky na místě. Mimochodem, když si ty saně rozjedou a pak zastaví, tak oni se přitaví ke kolejnicím, jaká je ta vysoká rychlost. Tam se zkoumaly hodnoty přetížení, jak při startu, tak při tom brždění. No a ten pan John Stapp dělal pokusy také na sobě, on byl vlastně průkopníkem na těch pokusů, kdy zkoušeli, co vydrží lidské tělo. Byly to pokusy pro kosmonautiku, byly to pokusy pro letectví, kdy se tam zkoušeli třeba katapultovací křesla, ale taky pro automobilový průmysl. Jak udělat uchytné pásy, co všechno lidské tělo vydrží, jak to nachystat, aby ten automobilový průmysl byl bezpečnější. No a tak se dělaly takové různé pokusy. Jednou se pan Stapp rozhodl, že na vlastním těle vyzkouší, že bude až na hranu možností lidského těla, spočítá si, kolik by tak těch raket mohlo vydržet, že dají na ty sáně a co se vyzkouší. Udělali takový nějaký pokus, on tam nebyl takhle volně, ale prostě přikurtovanou hlavu, jak středověký rytíř, ruce, nohy, protože to přetížení pár desítek gr může spolehlivě urvat končetiny. Tam přikurtovali, no a pustili ho na plný výkon, co si říkali, že asi tak vydrží. Upadl do bezvědomí, odvezli ho se v nemocnici, měl jsou trvalé zdravotní následky, odchytlou sítnici, posunutou páteř a tak dále, ale vyzkoušel to, prostě otevřel lidstvu nové možnosti za cenu téhle osobní oběti. Když ho probrali z bezvědomí, tak se zeptal, co naměřili za hodnotu, co teda vydržel, když teda dal v šanc svůj život a na oltář vědy položil své zdraví. A oni se potřebovali za ušima a říkali, my jsme nic nenaměřili. On měl na sobě 16 čidel, 16 senzorů, které měly měřit přetížení. A všechny tyhle senzory byly možné připojit dvěma různými způsoby. Když to zjednoduším, dobře a špatně, že? Při jednom připojení se hodnota naměřila, při druhém ne. Připínalo to několik lidí různých, takže se nedá říct, že tam byl jeden ťuňťa, který je všechny připojil blbě. 16 senzorů připínalo několik techniků. Všech 16 bylo připojeno blbě. Dodatečně se dopočítalo, ale je to jenom výpočet, není to prostě potvrzené měřeními, že na něho působilo po dobu 1/10 sekundy přetížení 88 G. No a tehdy jeden z těch techniků jmenoval se Murphy, což je mimochodem v Americe podobné jméno, jak tady Novotný nebo Procházka. Tak říká, no jo, co se může pokazit, to se taky pokazí. A když na tiskové konferenci byla seznamována veřejnost s výsledky tady tohoto experimentu, tak to je jeden z těch techniků taky přidal k dobru, že to začal říkat Murphyho zákon, že to se může pokazit, to se taky pokazí. A něco na tom je, protože tady tohleto úsloví se ujalo a dnes se s tím můžeme setkávat kdekoliv, že ve všech životech a víte, že má vlastně svoje kořeny svým způsobem v kosmonautice. Tady, co je tohleto, dělali tam pokusy tady s těmito raketovými sáněmi i na zvířatech, protože tam bylo potřeba zjistit nejenom, co člověk vydrží, nebo co živý organismus vydrží, ale taky to, co už nevydrží. A ono těch dobrovolníků zase tolik nebylo.
Takže tam zkoušeli prostě přetížení opravdu velké, 200-300 G, kdy samozřejmě ty testovací subjekty po nich umírali, pochopitelně, ale zase bylo možné zjistit, na co umírali, jaké to přetížení má vliv. No a když se díváte, ty saně tam mají dneška vystavené v Novém Mexiku, v Alamogordu, no a někdy ten subjekt opravdu nevydržel, ale tak když měl takovýto subjekt, tak zase na rozdíl od toho šimpanze, kterého museli odevzdat vědě, tak takovýto subjekt si nechali na večer. A když se podíváte, co tady stojí na té cedulce napsáno, já to přiblížím a zvětším, tak když ten subjekt prostě nevydržel ty testované hodnoty, tak tomu říkali barbecue rána číslo 22, grilovací jízda číslo 22, 6. srpna roku 1952 a večer se nad tím neúspěšným testovacím subjektem trošku pobavili, pogrilovali, pivečku popili a naplánovali další jízdy. Já vám děkuji strašně moc za pozornost. To byla taková malá exkurze do různých, snažil jsem se do těch hlavně méně známých havárií, katastrof, průšvihů kosmonautiky, abychom si tu kosmonautiku trošičku odidealizovali. A nejsou to jenom průšvihy ty obrovského charakteru, říkám Challenger, Columbia, Apollo 1, to zná každý, ale vidíte, že jsou tady různé technické závady, drobnosti, věci, které nám třeba nepřijdou, to jsou projekty za miliardy a přesto takové nedopatření přehlédnutí je může zcela spolehlivě zničit. Já děkuji strašně moc za pozornost, zase se nejvíc těším na děnou naslyšenou. Máte nějaké dotazy, pochopitelně jsem s nimi, klidně, když mi napíšete na e-mail, rád si časových možností, taky vám odpovím. A jinak tu prezentaci, kdyby někdo chtěl, klidně se mi ozvěte, nemám problém, rád vám ji poskytnu, nebo ji můžu poskytnout přímo v Jihlavské astronomické společnosti či na webové stránky, to se ještě domluvíme, prostě někde bude zveřejněna. Ale kdo mi napíše, to samozřejmě odmítnu, může být vaše. Takže máte nějaké dotazy, jsem s nimi, prosím. Já bych se zeptal, jestli mohu. Dá se říct, nebo dá se nějakým způsobem kvantifikovat, která ze světových mocností, ať už Amerika, Sovětský svaz, respektive Rusko, je z hlediska tady těch neúspěchů neúspěšnější? Já bych něco podobného asi nedělal, protože se tak srovnává nesrovnatelné. Třeba Rusko má bezkonkurenčně nejvíc nehod, ale zároveň Rusko vypouští bezkonkurenčně nejvíc družic, raket a podobně. Já bych to asi bych si nějaké kvantifikace bál. Myslím si, že spolehlivost, pokud nepočítáme takové ty píti hráče, jako je Brazílie, která má zatím samé neúspěšné starty, Severní Korea, Jižní Korea, na druhé straně i některé píti státy můžou mít úžasnou úspěšnost. Izrael, Irán. Irán snad ze 4 pokusů měl 3 úspěchy. Izrael, teď nevím úplně přesně, neberte mě za slovo, tuším z 8 pokusů měl 2 havárie, což si myslím taky, že není vůbec špatný výsledek. Takže asi bych to nekvantifikoval nějakým způsobem. Takže je to ošemetné, že by se míchaly hrušky a jablka. Takže tak. Nějaký další dotaz záludný? Já bych možná záludný dotaz snad ani ne, ale stejně se mi to prohnalo hlavou, když jste mluvil o tom hadru, který zůstal v tom potrubí té Ariane. Tak jsem si říkal, jak na tohle přišli. Když jsem uvažoval dál, tak jsem si říkal, tak tak se možná měli kliku, našli kus toho potrubí a v něm kus hadru, který se povede spálovat s hadrami, který se mohli vyskytovat na rampě. Takže dejme tomu, že to se to nechá. Tak jste mluvil o té záplatě na té drobné membráně. To je přece věc, která je rozmetaná úplně na prostě padr. Jak se na to vlastně přijde, že to teda bylo takhle? Ano, velice správná otázka, jak jsem nezmínil jednu důležitou věc. U spousty havárií nejsme schopni určit přesnou příčinu. Bavíme se o nejpravděpodobnější. Teďka odbočím, neutíkám z otázky, prosím, ale jenom odbočím. Proto jsem dneska vynechal třeba sondu Mars Observer, kterou NASA vypustila v roce 1992 směrem k Marsu a se kterou bylo 2 dny před příletem k Marsu ztraceno spojení. A tam je 6 možných scénářů, co se tam stalo. A každý z nich vyžaduje určité vysvětlení, že jenom touhletou jednou sondou bych zabil 20 minut. Zbytečně, proto jsem ji vynechal. U těch příčin tady je opravdu o tom, že se vždycky baví o nějaké nejpravděpodobnější havárii, o nejpravděpodobnější příčině. Analyzují se zpětně fotografie. Jo, protože je zdokumentováno všechno, v průběhu stavu se prostě pořád dokumentace, takže se jde tady do toho, dělají se srovnávací zkoušky, testy. A je pravda, že jsou nejméně 2 případy, které jsem tady taky nezmínil, kdy došlo k tomu, že byla příčina havárie identifikována chybně,
Že prostě, tuším v roce 2006 startovala v květnu raketa Sojuz, která v 50. sekundě letu se rozsypala za letu. Sojuz jinak extrémně spolehlivý nosič, prosím vás, asi 1800 startů z historicky. No a vyšetřovací komise byla šup na šup hotová s prací a oznámila, že za chybu mohlo to, že se rozsypala nová družice. Tam letěla družice nové konstrukce, která se rozsypala za letu a tohle byla příčina. O měsíc později havaroval další Sojuz z jinou družicí. Nerozsypal se v 50. sekundě, ale tohle ve 49. Byla to jiná družice. A teď si se začali hledat, co tyhle dvě havárie měly společného a oni zjistili, že začali používat nový aerodynamický kryt. Kryt vlastně toho vynášeného zařízení, který byl z laminátu. Protože každý kilogram toho aerodynamického krytu znamená, který ušetříte, znamená tak plus minus půl kilogramu vyšší nosnost rakety na oběžnou dráhu. Takže každý kilogram se počítá. A když pak začali ten kryt, který prostě nějak prověřili, otestovali, testovat trošku důkladněji, tak zjistili, že v té 50. sekundě, kdy ta raketa prochází největším dynamickým namáháním, tak se ten kryt prostě rozsype, rozštípe. Takže to byl příklad zrovna toho, kdy oni stanovili nějakou příčinu nejpravděpodobnější. Všechny ty příčiny jsou nejpravděpodobnější. Ale málo kdy se podaří, u toho hadru se opravdu našel ten hadr v tom podrobí, protože ta havárie byla pár desítek sekund po startu, tak jim to žuchlo vedle rampy, tak se v tom mohli nímrat. Ale něco podobného se stalo, že na to byl moc Američané raketa Atlas, která v 90. letech dvakrát po sobě havarovala. Tak poprvé určili špatně příčinu havárie a úplně stejná havárie se zopakovala po 2 letech, tak do toho šli důkladněji a zjistili, že začali používat nový ventil, který netěsnil. Což znamenalo to v tom potrubí, že se dovnitř dostávala vlhkost a protože tam použili kapalný kyslík a vodík, to potrubí bylo podchlazené a ta vlhkost tam dělala krystalky. A v tu chvíli samozřejmě ty krystalky, když tam máte čerpadla, která mají třeba desítky tisíc otáček za minutu, tak to je, kdybyste do toho sypali písek, ty vodní krystalky. A zničili to vlastně 2 rakety, než dokázali na tu příčinu přijít. Takže je to naprosto správná otázka, ať se tím vrátím, jestli neutíkám. Velice často se tady bavíme o nejpravděpodobnějších scénářích, ale málo kdy se tady bavíme o jistých. Přesně ve chvíli dokážeme něco tady zjistit a najít a máme to prostě tady na zemi a položíme to na stůl, tak je něco jiného, než dát si, že něco upadne, co už je prostě se to neozdráne. Je to tak, je to pravda. Za málo. Tak, ještě nějaká otázka? Já mám otázku, teda takovou laickou, ale jak moc velký zájem je o to zveřejňovat vlastně ty příčiny těch havárií, protože když zveřejníte tu příčinu, tak vlastně musíte říct i tu technologii té rakety, jestli jasně úplně která, tak to znamená, že to asi není úplně jako veřejné, ne? Ano, spousta věcí není veřejných. Na druhé straně takovou tu obecnou, tu základní informaci velice často zveřejňujete z různých důvodů. Já jsem tady hned na začátku říkal, nevím, jestli jste nepřišel trošku později, a to je jedno. Ne, to není výtka, tady bylo zasnuto, jo. Já jenom, že na to navážu, že spousta firm samozřejmě detaily tutla. Třeba fotografii nezveřejňuje. Protože prostě je to ostuda a samozřejmě taková fotka z té zhozené družice tady u každého článku, který pojednává o podobných kosmických průšvizích. Takže fotografie nejsou zveřejňované a různé zprávy jsou. Proč? Protože ty firmy jsou komerčního charakteru a ty firmy prostě musí informovat svoje zákazníky v rámci jakési otevřenosti, protože tady jde opravdu o 100 miliony a miliardy, aby získali další zakázky. Ty průšvihy se prostě stávají každému. Ale jde o určitou transparentnost, o to informovat, že tady skutečně došlo k něčemu podobnému a poučili se z toho, že to už dál nehrozí. Není potřeba informovat o úplně technických detailech, jaké máte materiály, technologii, všechno možné, ale když prostě nějakou družici zmrzačíte, zničíte, tak třeba tu komunikační družici, která je vypuštěna do vesmíru, tak používá 50 jiných firm. To se seká jak párky. Máte komunikační družici a někdo si ji vypustí pod jménem Hispasat a někdo si ji vypustí pod jménem TVSat a někdo si ji vypustí pod jménem Intelsat a ta konstrukce je stejná. Když vám ten Intelsat přestane fungovat, tak všechny 49 dalších provozovatelů se ptá, v čem byla chyba. Když to neřeknete a nevyšetříte, tak si objednají družici u někoho jiného příště. Ale samozřejmě, že jsou velice často různé havárie, které se tutlají a podobně, hlavně těch vojenských experimentů. A znovu, přesně jak jste říkala, spousta těch technologií, informací technických se k tomu už nezveřejňuje, ale tak obecný ten rámec, ten je velice transparentní, to se velice sleduje. Tady se bavíme opravdu o průmyslu, který má obrat stovky miliard dolarů ročně. A nemyslím jenom o kosmické agentury oficiální, ale myslím různé soukromé firmy a podobně.
protože telekomunikační satelity to je neskutečný biznis. My to bereme jako součást dnešních každodenních životů, ale to jsou skutečně ohromné částky a to je obrovský biznis. To je samostatnou přednášku na ekonomika. Je to správná poznámka. Ano, spousta věcí si nezveřejňuje, ale že si něco stane, tak to ví každý. Takže tak. Tohle konkrétně znázorňuje? Tohle je neúspěšný start rakety Trident s ponorkem. Jo? To jsem tady dal jako ilustrační fotku, že je to opravdu velice atraktivní a že asi každého trkne, že něco nemusí být tak úplně v pořádku. Kdy vlastně ona byla vypuštěna pod hladinou, tady tuším periskop, jo? A dívají se teda, jestli to periskopu dostanou nebo ne možná. Další dotaz, prosím. Tak pokud ne, tak ještě jednou děkuji strašně za pozornost a že si někdy najídla slyšenou. Nepřidávám. Vážení přátelé, díky tedy, že jste přišli na dnešní přednášku. Děkuji samozřejmě Tomášovi díky moc. Doufám, že se tady spolu zase někdy uvidíme v budoucnu, doufám, že v blízkém budoucnu a vám všem tedy přeji pěkný dobrý večer. Díky, Jan Stano.